Zdravíčko, dámy a pánové, vítám vás v naší tiché virtuální taverně. Dejte si kafe, čaj, klidně něco tvrdšího a pojďte si poslechnout, co se tu vypráví. Dneska vás vítám u prvního dílu pořadu o světě TTRPG, tedy stolních her na hrdiny. Hlavně o D&D. Zapneme i tu jiných TTRPG, aby bylo vidět, že D&D není jediné TTRPG, který existuje. Tenhle díl je vlastně určen pro začáteční, pro ty, co neslyšeli nikdy o D&D nebo TTRPG, nebo slyšel a neví vlastně, co to je. Rozpitváme si to pěkně krok za krokem. V každém dílu si vezmu na paškal něco, aby jsme došli do takové fáze, že vy pochopíte tady tohleto. Takže začneme fakt od základu. Co je to vlastně to TTRPG? Je to zkrat pro Tabletop Role-Playing Game. V překladu stolní hra na hrdiny. Ale samozřejmě není to klasická deskovka, není to deskovka, jak máte třeba Člověče nezobce, kde si hodíte šestistěnnou kostkou a půjdete podle toho. I když tady šestistěnnou kostku používám. Ale není to jediné, ale k tomu se dostaneme později. TTRPG je hra, kde si vymýšlíte postavy. Vy se vlastně převtělíte do někoho jiného, do někoho, koho byste chtěli být, koho byste chtěli hrát a tak dále. A rozhodujete o jejich činech a společně s ostatními hráči vytváříte vlastně příběh. I když vy se jen v tom příběhu vlastně pohybujete. Protože je tu ještě druhá osoba, kromě vás jako hráčů, je tu takzvaný Dungeon Master. Nebo zkráceně DM, česky taky pán jeskyně, má spousty názvů. Všechny TTRPG se mu všude říká de facto jinak. Ale ve výsledku je to furt to samý. Je to vlastně vypravěč, rozhodčí i stavitel světu. V jednom. Popisuje, co se ve světě děje, hraje za všechny nehráčské postavy, hraje za nepřátele a vlastně určuje, jestli to, co vy děláte, dává smysl a jestli jaký to bude mít následky. Vy jako hráči ovládáte jen tu svou postavu. Základem většiny TTRPG jsou právě ty kostky, o kterých jsem mluvil, ale nemusí to být klasické šestistěnné. Třeba tady pro D&D mám celý set kostek. Máme tu D4, máme tu D6, kterých tu máme rovnou několik, vy asi znáte. Pak tu máme D8, D10, D12 a ze všech nejdůležitějších D20. Ale ještě je tu druhá D10, která když se spojí s tou první D10, do piče, já ztratil kostku, kurva drát. Jak by mohla smyslet kostka? Teď jsem je tu. No píče, jsem kokot nebo jo? Máme tu druhou D10, kterou když spojíme dohromady, tak to nahrazuje procentuální kostku, nebo taky D100. Teď si určitě říkáte, to je kostek jako z vesmíru, kdo se v tom má vyznat. Od toho je právě DM, neboli pán jeskyně, neboli Dungeon Master, který vám řekne, kdy kterou půjde. Nejčastěji asi bude říkat, ať půjdete D20, pokud hrajete D&D, ale v ostatních TTRPG, třeba Alien, tam se to odvíjí od D6, moc z těch ostatních TTRPG neznám, ale jako co můžu říct, tak třeba v České republice nemáme originální D&D, neboli Dungeons and Dragons, právě kvůli tomu, že nikdo, co vím, nemá na ně práva, na ten překlad, ale máme českou odnož Dračí doupě, který dosti často bývá pojeváno jako, že to je D&D, i když to není D&D, je to jen prostě upravený pravidla D&D. Pak tu máme třeba Jeskyně a draky, ale když to vezmu celosvětově a prosím se od D&D like světu, tak tu máme toho Aliena, co už jsem zmínil, Blades in the Dark a jako jejich spoustu. Ale abych se vrátil k tomu, o čem jsem mluvil. Takže DM vlastně určí, co se stane, jakou kostkou si máte hodit. Hráči si vytvoří vlastní postavu, třeba elfího mága, lidskou zlodějku nebo trpasličího bojovníka, určí si její jméno, povolání, rasu a pak za ní jako hraje, jako kdyby on byl ta postava de facto. Říká, co vaše postava dělá, třeba otevřu dveře, políbím tahle ženskou, tenhle facku, vytáhnu meč a zaútočím. A DM vám popíše, co se stane. Občas může říct třeba, pojď si na obratnost, pokud chcete vylízt na strom. A nebo řekne, no tak to se ti povede, když je to triviální. Ale taky se může stát druhý extrém, kdy to je přímo nemožný to, co se snažíte udělat a řekne, ne, na to se nemusíte házet, to je prostě píčovina. No ale když vám řekne, že si ho hodíte, tak si většinou hodíte tu D20, hodíte si. Mně třeba padla dvojka, znamená asi neúspěch. Ale to jako určuje, číslo určuje vlastně, jestli je to úspěch nebo ne. Pokud je to něco lehkého, to, co děláte, a že máte určit, že je to lehký, tak třeba může stačit i 6. Ale pokud je to těžký, tak budete potřebovat víc jak 20. Takže jako si teďka můžete říkat, jako jak můžete mít víc jak 20, když ta 20 stěnka má jen 20 stěn. Tady na řadu přichází modifiery. Protože ke každý věci, na kterou si házíte, můžete mít určitý modifier. Ale k tomu se dostaneme někdy v dalších dílů. To je až moc složitý, to tu nechci rozbírat. Zdravíčko, tady Plukec ze Střižny. Ještě jsem tam zapomněl dát jeden dodatek. A to jsou buď
když padne na kostce 20, tak to znamená, že to je instantní úspěch. Ať už je ta úspěšnost jak velká, tak je to 20 vždycky znamená instantní úspěch, proto se tomu říká natural 20, nebo v překladu přirozená 20. A jednička je zase naopak fatální neúspěch, protože to je, když se ti něco opravdu hodně nepodaří. Například jdeš a Dungeon Master si řekne, že si máš na něco hodit, nevím na co, a ty kvůli tomu zakopneš a úplně se skutálíš z kopce úplně někam dolů. Co je to teda D&D? Tedy Dungeons and Dragons, za kterým to tu tak často mluvím. Je to zdaleka nejznámější TTRPG. Vyšlo už v roce 1974 a od té doby inspirovalo hodně filmů, knih, seriálů, her. Nejznámější třeba D&D hra, co vím, je Baldur's Gate. To asi nemusím ani jmenovat, to asi znáte skoro všichni. V dnešní době se hraje nejčastěji 5. edice, která je ideální pro začátečníky, má přístupná pravidla zdarma, ty základní, tam se dokupují ty dodatky a spoustu dalších dostupných materiálů. Některé i v češtině údajně, ale nevím jak, protože většinou to jsou takový ty fanouškovský překlady nebo právě předělávky, jako je tady Dračí doupě. Takže oficiální český překlad těch pravidel myslím, že nenajdete. Aspoň já jsem ho nenašel a jako když jsem to posledně zjišťoval, tak jsem zjistil, že jako nikdo nemá práva na tu češtinu udělat pro to D&D. Teda vlastně potřebujete k tomu hraní D&D nebo prostě jakýkoliv TTRPG. Papír, tužku a kostky. Papír a tužku potřebujete na to, abyste si udělali character sheet, který jsem tu už jednou ukazoval. Kostky, to jsem vysvětloval. Kromě ale papíra a tužku může vám stačit i aplikace mobil. Například pro D&D existuje dobrá aplikace, který je nejen na mobil, ale i na prohlížeč s názvem D&D Beyond. Kde takhle vidíte svoje charaktery a můžete tam házet a jsou tam i možné knížky, které se můžou dokoupit. Když jsem tu narazil na ty knížky, tak jsou k tomu taky potřeba základní pravidla. Například tady mám to Dračí doupě. U D&D jsou zdarma basic rules, úplně ty základy. Já tu, když tu budu probírat ty basic rules, já tu budu vycházet z těch z roku 2014, ne z těch, co vyšly 2024, který jsou teďka, myslím, pojmenované jako basic rule for D&D Beyond, mám pocit. A potom skupina kamarádů. Může to být i online, jak jsem řekl, existují aplikace jako je D&D Beyond a tak dále. Ale hlavně to nejdůležitější je představivost. Celý se to de facto odehrává u vás v hlavě, takže nepočítejte s tím, že budete mít prostě úplně cool grafiku, 3D grafiku, prostě nějaký mapy, že uvidíte 90% času, prostě sedíte u stolu, házíte kostkama a něco si píšete, poznámky a vlastně vy v té hlavě se musíte promítnout, že jste ta postava a že jste tam, kde vás Dungeon Master dá. Je to de facto jako když čtete knížku. Když čtete knížku, taky se představíte vlastně, co se děje v té knížce. Ale tady jste vy ten hráč. Asi si říkáte, že ta hra má spoustu pravidel úplně složitých. Jde tam hlavně o počítání, pravidla a jenom že... A to není pravda. Pravidla tam jsou, samozřejmě. Ale tu hru utváříte vy jako hráč a Dungeon Master. Často se stává, že si Dungeon Master upravuje pravidla tak, aby byly pochopitelné, aby byly jednodušší. De facto ani ten Dungeon Master nemusí vědět úplně ty pravidla podrobná. Jako bylo by to dobrý, ale většinu se z toho stejně naučí za chodu. Takže de facto stačí vědět jen úplně fakt ty základy a pak už jdete do hry. A tam se může stát úplně cokoliv. Můžete si říct, hej, budeme to hrát takhle. Nikdo vám nemůže říct nic. Je to prostě otevřený. Je to hra o příběhu, o volbách a spolupráci. Někdy bude boj, jindy přehádka v hospodě o ženskou. Můžete být cokoliv. Někdy budete hrdinové a jindy se to zvrtne v totální komedii, což bude většinou. A proto je to sranda, proto to je krásné. No a asi tak základem jsem bych pokryl všechno. Na co se můžete těšit příště? Příště bych chtěl začít rozebírat ty věci v tom charakter sheetu, aby jsme se dostali brzy do fáze, že byste si mohli vy utvořit vlastní charakter sheet. To zabere to pár dílů, ale jako bude se to zase snažit pojmout co nejvíc jednoduše, abyste to co nejvíc pochopili. A já se na to těším příště. Díky, že jste tu byli a ať vaše kostky padají.